A packu. A dalších 100 GPček, že ta písnička je určitě sračka, jo? No asi, pro teplo už je to. Je to z Katronu playlistu. Pryč. Merilde. Ale No, ten ty vole, krystal se sám nevybere. Ty vole, co asi dělám? Nevím, už chytnu taška tak. Jo, vole, zpamatuju. Ale ty přeber, jo? No ještě. Ej, ale vy tady ode Ještě mě, ne. vy jste šulini, vy tady ode mě chytat. Dobré. Je na mě. A Nalevo. Beru, mám. Střídejte někdo. Klid, to je dobrý. Někdo se připravte. Klid. 7, 8, pojď, ber. Achille, vole. Čak jsem měl už 9 Já vám staků, jo. kraknu, já ti- Kdo jde dál? Ticho buďte, poslouchejte toho Jolita. Kdo jde Ještě teď? dáváš, ještě to dáváš. Jste v Čo, ty pohodě. si ještě stakuješ? Dobereš, ne? Čekaj, jdou před výkon. Jak si myslíš, že tady healuju? No. Mám Můžu. debuff. Vezmu Můžu. po tobě, vezmu, ale... No mám debuff, takže... 6, 7, pojď pomalu. Počkej. Běž. Ještě držíš. Někdo připravený? Mám ještě koilu. Ještě to dáváš, ještě to dáváš. Já můžu. To dobereš. To dobereš. To je dobré, jo. Ale, jedna středa. Kdo bere? Achil. Beru, mám. Achil bere. Beru po něm, jo? 7, 8, Jdem k sobě. Střídejte. 11, 12, ty vole. Dobré, 12 jsem jich podržel. Dobereš. To dobré. Napravo. Ej, ale běžte tam Beru. někdo, kurva. Bere katu. Kdo po něm? Dobré, ještě. Pojď. Ale kdo Já po tam něm? skočím, Tarameon. Dobré, Až ještě řekni, ne. Filip. Ještě ne. To je v pohodě. Běž. Počkej, mám debuff, nemůžu, já jsem o Běž, někoho běž. chytil. Tak já už nemám. Mám zase debuff. Kdo bere? Můžu střídat. mám. Beru po něm. Dobré. Já ti řeknu, kdy Achille, jo? Ne, Achil debuff. Tento je blízko, já ho vezmu potom. Ne, Achil. Já nemůžu brát daleko od boxa, Achil, jo. Ještě ne. Tak Achil bere, dobře. Ještě to dáš. Mám 20, Je? vole. Achille, běž. No vole. 20 staků za mága. To nemusíš dávat zbytečně na tolik. No to já tam holy šokuju. Tak mě overhealuješ a toho dalšího Beru, něj. Beru, beru. Spojit. A vyberu ho celý. No, já mám debuff. Jak debuff? Ale když Já tak jsem tam se spojil. skákni, by bylo potřeba. Mám debuff, já jsem se spojoval. Takhle. Tam zkusím vyflashovat. Hej, kdo to vzal místo mě? Arli. Já měl ještě všechny CDčky. Tady máš ty kurvo, to je kombuška. To je jedno, ať nechytneš. Bacha, je tady šárt. Pravu. Beru. Můžu střídat. Dobré, tak těch 20, jo, dáš mi. To je jedno, ať tě vystřídám, až budeš chtít. Ne, dobré. Jo, Já jsem si Sobě, spojit. sobě. Achil bereš. Neboj, stojím tady v klidu. Jsem chytl tak 15krát debuff. Dostal. Pojďte někdo Kdo šart? může? Beru. No dobrý, tak běž, byla to chvíli.
No, tak už jste si udělali 2 lidi, vole, debuff teďka, Já vole. jsem healer, vole. To já jsem teďka možná roznesl. Kdo jde? Já to To vyberu. slávu nehyl, ale. Já tancu na tank. Ten mi Jo, nevyberu, pojďte někdo. Vybereš. Klid, klid. Stejně někdo vzal za mě. Soběk, To je soběk. jedno, vole. Už má boss jenom 5%. A je tady zas shard, někdo tam rychle. Já jdu. Někdo to bez debuffu. Tam můj pet. Já mám debuff, no. Já už pak můžu střídat. No vybereš, A to už není vybereš nutný. to celé, vybereš to celé. Tak asi jo. No, nice. CG. Ta kombuška za těch 35 000 na konci se tam povedla.